Dobrý den, dobré odpoledne, dobrý večer, případně dobrou chuť k jídlu. Vítám vás u dnešní online přednášky, která, jak už jste se možná dočetli, se týká viru. A spolu s vámi bych se chtěl zamyslet nad tím, kde se tady vlastně ty malé potvory berou. A jestli třeba náhodou ten COVID nevzniknul v labu. Mé jméno je Ondřej Lenz a pracuji na virologickém centru. Zabývám se, jak už jste možná pochopili, viry. No a než se do toho pustíme, tak bych vás rád s těmi viry seznámil. Ono, když se řekne virus, tak si člověk správně vybaví nějakou chorobu, která ho třeba upoutá na lůžko, nebo něco prostě nepříjemného, něco, co by bylo dobrý z povrchu zemského vyhladit. No, ale právě proto já vždycky začínám tady těmito obrázky nádherných tulipánů, který kromě toho, že jsou nádherný, tak mají ještě jednu společnou vlastnost. Všechny ty tulipány jsou zavirovaný a je to právě ten virus, který způsobuje, že jsou takhle krásně nádherně barevný. No, řeknete si, možná nějaký tulipán, to přece se nedá s člověkem srovnat. Ale já bych se vás chtěl v této dnešní přednášce snažit přesvědčit, že možná se to srovnat nejenom dá, ale možná, že ty viry pro nás znamenají i něco víc. No a pak se snad dostaneme i k tomu covidáčovi. Abychom se k němu dostali, tak si musíme prvně povědět, co to vlastně ty viry jsou, jak vůbec vypadají, jak se chovají a taky, jak se viry vyvíjejí. Možná se podíváme trošku na to, proč vznikají pandemie. No a pak zjistíme, že viry se nejenom vyvíjejí, ale dokonce dělají i nějaké psí kusy. Zjistíme, že to jsou zloději, pašeráci, dokonce i genoví inženýři a možná zjistíte i to, že některé viry máme jako součást osobnosti. Pak se tedy podíváme na to, kde se tady berou. A bude to spíš jenom takové opravdu letmé nakousnutí základní otázky života ve smíru a vůbec, protože to by bylo na celou další samostatnou přednášku. No a pak se snad dostaneme konečně k tomu, jestli ten zákeřný koronavirus, který způsobuje COVID, vznikl v té laborce nebo ne. A nyní tedy k prvnímu bodu, co to ty viry jsou. První virus, který byl vyizolovaný, shodou okolností to byl rostlinný virus, virus mozaiky tabáku, tak byl vyizolovaný už v roce 1935 a lidi dlouho nevěděli, co to je. Protože, jak sami vidíte, byla to taková lahvička s nějakým roztokem a to řadu lidí mátlo, protože ten virus způsoboval nějaké příznaky, nějakou nemoc, ale zároveň to vypadalo, že se chová jako chemická látka. Co to tedy je? Když potom o pár let později byly k dispozici i první elektronové mikroskopie toho viru, tak opravdu to vypadalo jako nějaké takové menší krystalky. Jenomže, když jste tady touhletou vodičkou potřeli list tabáku, tak způsobil prostě příznaky, najednou se to začalo chovat jako živý. Je to teda organismus, anebo je to nějaká chemická látka? Může vlastně být něco, co splňuje obě ty vlastnosti zároveň? No, na tu lahvičku se samozřejmě zanedlouho po objevu zapomnělo, a taky někdo uložil do muzea a tam čekala vystavená spolu s dalšími vzorky. No a za 50-40 let někoho napadlo, když tu lahvičku objevil, co kdybych zkusil opět ten starý známý pokus. Rozpustit ty krystalky, co se v ní mezi tím udělali a potřít tím list tabáku. A opravdu po cirka těch 50 letech v této formě ten virus na listech tabáku ožil a způsobil opět příznaky typické pro mozaiku tabáku.
co to teda ty viry vlastně jsou? Tak zkusme se na to podívat z trochu jiného pohledu a zkusme vymyslet jejich základní vlastnosti. Jednou takovou základní vlastností virů je, že je jich hodně. Pokud jste se někdo koupali v moři, tak jedna lžička mořské vody, věřte tomu nebo ne, obsahuje miliony až desítky milionů virových částic. Ne, že by tam bylo desítky milionů virových druhů, ale prostě virových částic jednoho třeba daného nebo pár různých virů. Když to spočítáte, kolik lžiček z toho oceánu, který na celý zeměkouli je, byste museli nabrat, tak zjistíte, že ve všech oceánech na Zemi je asi 10 na 30 virů. To je číslo, který je těžko představitelný. Je to prostě jednička s 30 nulama, ale i tak se to špatně představuje. A proto jsem si připravil takové přirovnání. Když bychom všechny ty viry z těch oceánů na Zemi získali a navlékali je jak korálky na tenkou niť, tak ten řetízek, který bychom tím vytvořili, by sahal z naší galaxie, z naší sluneční soustavy, takže hodně dál za Andromedu i za nějakou 10., 12., 13. nejbližší galaxii a možná ještě dál. Ostatně můžete si to zkusit vypočítat doma. Berte, že průměrný virus, který z toho oceánu izolujeme, má délku asi 200 nanometrů, no a vynásobte to 10 na 30. a zjistíte, kam až to sahá. Další taková pěkná vlastnost virů je, že jsou malé a jednoduché. Když si vezmete třeba tady živočišnou buňku, tak ta má celou řadu složitých organel, jádro, mitochondrie, Golgiho aparát. No ten virus je oproti ní nejenom malý, ale i jednoduchý. Já jsem si tady jeden takový model viru přinesl. Je to vánoční virus, jak sami vidíte, ideální pro pověšení na stromeček. No a na tom si můžeme demonstrovat, jak takový správný virus vypadá. Pro buňku je to nějaká taková pěkná koule, o který si řekne, co to je zajímavý. A buňka má na povrchu receptory, tak na ty se ten virus zachytí a buňka si ho vtáhne dovnitř. Jenomže uvnitř buňky se ten virus otevře, z něj vypadne jeho dědičná informace, DNA nebo RNA, a jak vidíte, to je ve většině případů všechno. V takovém správném, jednoduchém viru nic dalšího není. Samozřejmě, že známe viry, které jsou trošku složitější a které v té kapsidě, neboli v té kouli, mají ještě nějaké další vybavení, které potřebují pro své namnožení v buňce, ale nejjednodušší virus si opravdu vystačí s tímto. No, když jsme se teďka seznámili s tím, co to viry jsou a jaké všechny mají zajímavé vlastnosti, tak bychom se měli podívat na to, jak se viry vyvíjejí. Protože viry nejsou žádná rigidní struktura, ačkoliv to možná z toho mého modelu, který jsem ukazoval, může vypadat. Tak viry rozhodně nevypadají takhle natrvalo. Viry se vyvíjejí, mění se a to je mimochodem jeden z důvodů, proč vznikají pandemie. Ale na ten se podíváme za chvíli podrobněji. Takže jak se vyvíjí? Prvním takovým motorem virové evoluce jsou mutace. A mutace v podstatě se jedná o změny jednotlivých písmenek v dědičné informaci. Tady jsem si kousek takové dědičné informace vypsal a vidíte, že se skládá ze 4 různých písmenek, která jsou nějakým způsobem seřazena za sebou. A pokud mluvíme o mutacích, tak to znamená třeba, že jedno z těch písmenek se v druhé generaci viru změní na nějaké jiné. Řeknete si, no co, tak se tak moc nestane. Jedno písmenko z 10 000. No, ale v buňce to funguje tak, že vlastně ty písmenka mají smysl vždycky po trojicích. A
ten dědič, ta dědičná informace, genetický kód je v podstatě šifra, ve které je zakódováno, jak sestavit veškeré bílkoviny, které potom dělají buňkou. No, to znamená, vždy tři po sobě následující písmenka kódují jedno písmenko v bílkovině. No a když se pak podíváme, co ta mutace může provést, tak z původního tohoto řetězce, který je v bílkovině, se nám najednou může stát, že ten řetězec se tady přeruší. A místo celé cihličky už máme jenom půlku a do toho baráku, do té zdi bude sedět prostě hůř. No a to celé bude ovlivňovat vlastnosti toho baráku, respektive viru. No jo, ale jenom těma mutacema a nějakým různým mícháním písmenek bychom Shakespeareův román určitě nenapsali. Proto takovou další a daleko mocnější zbraní virové evoluce je, že viry se kříží mezi sebou. Jak to může vypadat, ukazuje tady zrovna příklad, který jsme objevili tady na biologickém centru v jednom jetelovém viru konkrétně, kdy se muselo stát to, že původně dva různé viry, které jsou tady znázorněny takovou tou světlejžlutou a zelenou barvou, se spolu nějakým způsobem potkali v jedné buňce. No a když už se takový viry potkají v jedné buňce, tak může dojít k tomu, že si část své genetické informace vzájemně prohodí. No a to se právě stalo v případě tady tohoto nového luteoviru, došlo k rekombinaci a vidíte, že část genomu je z toho původního žlutého luteoviru, ale zároveň ten poslední, ten koncový kousek, který potom ovlivňuje to, jak se ten virus může šířit v rostlině nebo přenášet nějakým hmyzem, tak ten už je jiný. No a díky tomu, že je jiný, tak dejme tomu, může získat specifitu třeba pro jiného hostitele nebo pro jiného přenašeče v našem případě a tím se může dostat na rostlinu, ve které předtím nebyl. No, abyste viděli, že to není úplně tak jednoduché, jako jsem namaloval tady na tom obrázku, tak si představme trochu šílenější verzi. Nebo co představme, tato verze se stala, je to potvrzeno molekulárními analýzami a v podstatě by se to dalo říkat jako pohádka. Byl kdysi jednou jeden rostlinný virus, který se jmenoval nanovirus, no a pak byl nějaký virus, který se jmenoval kalicivirus a ten žil v těch prasátkách. No a co čert nechtěl, tyhle ty dva viry se nějakým záhadným způsobem v minulosti potkaly. Řeknete si, kde by se mohli potkat. Mohlo to být třeba v nějakém přenašeči. Řada hmyzu může sát jak rostlinné, tak i živočišné šťávy, respektive rostlinné šťávy a krev živočichů, takže tímhle způsobem se mohli dostat k sobě a v tom hmyzu se mohli nějakým způsobem skřížit, respektive skřížili. A aby to nebylo tak jednoduchý, tak u toho byl ještě třetí typ viru, takzvaný retrovirus, ke kterému se za chvíli dostaneme. A ten způsobil to, že vlastně původně dvě vzájemně nekompatibilní dědičné informace, jedna je totiž v DNA a druhá je v RNA, tak se staly kompatibilní. No a to, co z toho vylezlo, pak vytvořilo nový DNA virus, který už teďka nyní tvoří samostatnou čeleď a už je v podstatě svým příbuzným nebo svým rodičům, prarodičům, praprarodičům nepodobný až na jeden kousek svého genomu, který právě dokládá to, že k takovéhle rekombinaci u tohoto viru nebo mezi těmito viry v minulosti došlo. No, ale abych zase nehovořil odtažitě o nějakých virech na jeteli nebo na nějakých chovných zvířatech, prostě to je něco, co se mě netýká, že jo? No tak se podívejme na chřipku. Chřipka, to je taky RNA virus, který má v sobě ve své částici 8 kousíčků
genomu, dědičné informace. Chcete-li něco jako virové chromozomy v uvozovkách. No a když se takový jeden chřipkový virus potká s druhým chřipkovým virem v jedné buňce, vidíte, že oba dva nejsou úplně stejný, tak může dojít k tomu, že si ty jednotlivé kousíčky vzájemně nakombinují. No a potom to, co z té buňky leze, ty výslední potomci tady těchhle z těch dvou, co se tam množili, tak už není ani ten modrý, ani ten úplně červený, ale je to něco mezi. Samozřejmě ne všichni přežijí nebo jsou schopni napadnout další buňku, takže řada těch kombinací se vyřadí. No ale přesto některé mohou být schopnější než ten původní modrej nebo i původní červený virus. Chřipka vypadá asi takto, znamená trochu podobně jako ten koronavirus, ale ono je to u těch živočišných virů běžné, že vždycky mají na povrchu nějaké výběžky. No a těmi výběžky, nebo některými z nich, se přichycuje právě ten virus k povrchu buňky, respektive k nějakému buněčnému receptoru. No a aby to fungovalo a aby se ten virus mohl do buňky dostat, tak zároveň po té vazbě a po té, co ho ta buňka nějakým způsobem nasaje dovnitř, tak se musí ten jeden povrchový protein rozštěpit speciálním enzymem, který se nazývá proteáza. U chřipky je to, tohle to zajišťuje, nebo pro chřipkový virus tohle to zajišťuje typicky nějaká trypsinová proteáza. Ovšem ta je jen v některých buňkách. To znamená, že ten virus, který spoléhá na tento enzym, se dostane jenom do některých buněk. Ale může se stát, a za chvíli o tom budu mluvit, že to místo, které ta proteáza štěpí, nějakým způsobem zmutuje nebo se zrekombinuje, tak jak jsem o tom před chvíli mluvil, a trochu se rozšíří. No a pokud se to stane, tak pak už tohle místo může štěpit jiný typ proteázy, furin, a ten už je téměř všude. Ten už je téměř ve všech buňkách, nebo tam, kde by ten virus se mohl případně dobře množit. Takže tenhle virus, který původně se množil jen někde, najednou získal přístup do dalšího ohromného množství typů buněk. A tohle jsou data z pandemii za posledních asi 30 let chřipkových virů, které teda napadají drůbež. A vždycky tučně máte zvýrazněný řádek, kde je ta původní varianta štěpného místa. Vidíte, že má většinou jenom 4 písmenka, protože tady ty čárky znamenají, že tam je mezera, že tam prostě to místo původně je ze 4 písmenek. No, ale díky nějaké mutaci nebo rekombinaci se tam dostanou najednou 4 písmenka navíc. Podobně jako se to stalo třeba v roce 94 v Mexiku. A najednou ten virus, který má tyto 4 písmenka v bílkovině navíc, tak tento virus už je štěpitelný furinovou proteázou, no a způsobí vysoce patogenní prostě pandemii vysoce patogenního viru u drůbeže. Tento původní kmen byl nízkopatogenní. Podobně se to stalo tak i v Pákistánu nebo v Nizozemí 95-2003. Zase do původně 4 písmenkového místa PKGR v bílkovině, a tady potom jsou nějaký další aminokyseliny GLF a tady v té čárce se to štěpí, tak přibyly 3 nebo 4 různý písmenka a ejhle, už to začalo být štěpitelný nejenom tím trypsinem, ale tím tou furinovou proteázou, a díky tomu se ten virus stal vysoce patogenní a způsobil ohromné starosti chovatelům drůbeže. Stejně tak v Itálii
další 4 písmenka přibyly. A nemusí jenom 4. Podívejte se na případě v Kanadě a v Mexiku, co se staly, byly dokumentovány teďka 16 a 8 let zpátky. Tam už přibylo těch písmenek celá řada. No a podobně i v Chile, tak tam je to ještě víc. Zajímavý, že tady v těch dolních případech, tak tam už to nevzniklo jenom nějakou chybou polymerázy, která kopírovala virový genom, ale tady ty kanadské vysoce patogenní izoláty vznikly právě tou rekombinací mezi jedním a druhým chřipkovým virem. A dokonce izolát z Mexika vznikl rekombinací, ale s hostitelskou ribozomální DNA. To znamená s něčím, co vlastně je v buňce. S buněčným genomem, nikoli s genomem chřipky. Viry totiž nejenom rekombinují sami se sebou a možná s trochou buněčné DNA, ale dokonce i kradou buněčné geny, pašují buněčné geny a jak uvidíte za chvíli, mohou to být i genoví inženýři a jsou v tom daleko lepší než my lidé. A pak se podíváme na ty součásti osobnosti, protože překvapivě viry jsou i součástí každého z nás. No, prvně k těm zlodějům. Častými zloději z virů jsou retroviry. Jeden takový retrovirus máte znázorněn tady na obrázku. Jo, vidíte normální virus a retrovirus, takže každý pozná, že jde o retrovirus. Má takový háro, retro. Ono je to v podstatě pravda, protože ten virus má takový ty výběžky takhle na povrchu. Nebo třeba něco takovýhleho. No a co ten dělá v buňkách? Ten, aby se mohl namnožit. Aby si mohl skopírovat a vytvořit tisíce svých kopií a napadnout další buňku. Tak ten se musí začlenit přímo do naší dědičné informace. Jak to dělá, je znázorněno na obrázku. Ale principem je, že když se zase za nějakých okolností vyštěpí, tak často se to stane nepřesně. A často s tou virovou DNA nebo RNA, která se pak zabalí do té virové částice, se do té virové částice zabalí i kousek našeho genu. Našeho vlastního genu, třeba pro barvu oka. Co s tím ten virus dělá? V podstatě můžou takhle vytvořit nějaké GMO, chcete-li geneticky modifikovaný organismus. Toto je samozřejmě nadsázka, ale molekulární biolog, když se potom dívá na tu dědičnou informaci daného druhu, tak něco podobného může vidět. No, vidí prostě genom ryba a najednou jablko. Jak se to tam dostalo? No, přenesl to tam nějaký virus. A jak uvidíte, není to nějaká okrajová záležitost. Ty viry nebo jejich kousky jsou vmezeřené v podstatě ve všech genomech všeho živého na světě. Nejenom rostlin, jako třeba u vinné révy a u tabáku, kde je velká část viru, který původně napadá brambory a vyrábí tam svůj kapsidový protein a tím pádem brání a ty rostliny před infekcí nějakým podobným virem. Ale můžeme si najít i příklady z říše hmyzu, kdy řada hmyzů, nejenom tady tyhle ty tři druhy motýlů, které jsou tady, a můr, který jsou tady ukázaný, tak mají v sobě nějaký kousek z takzvaného brakoviru. A zase nějakým způsobem jim tam přispívá k tomu, že třeba jsou ty motýly nebo jejich housenky chráněni před infekcí nějakým dalším virem. Ale není to tak ve všech případech. Třeba u toho monarchy tam se to neví, proč to je, jaký to má význam. A možná, že to třeba ani žádný význam nemá. Jenom to tam je. No a tahle šílená tabulka dokládá jenom to, že opravdu se nejedná
jenom o nějaké bakterie, nebo jenom o nějaké rostliny, nebo nějaký hmyz malej, ale jsou tam všechny zvířata, všechny rostliny, všechny bakterie, veškerý život na Zemi, a to včetně savců a primátů, a to včetně člověka. Protože třeba i člověk obsahuje geny, které původně jsou virové a které jsou v něm aktivní dodnes a které způsobují to, že placenta lidská se vyvíjí tak, jak se vyvíjí. No, když se podíváte ostatně, zůstaňme ještě u toho člověka, podíváte-li se na lidskou DNA, tak lidská DNA, ty geny, které kódují nějaký bílkoviny, který teda jsou stavebními bloky buněk a zajišťují tam veškerou tu činnost, třeba jako i enzymy, tak ty geny tvoří asi 1,5 až 2% celkové té DNA. V každé lidské buňce je asi 1 metr od každého rodiče, to znamená 2 metry celkem. No a z těch 2 metrů, nebo z toho 1 metru, jenom 1,5 až 2 cm tvoří naše vlastní geny, které vyrábí nějaký bílkoviny. Co je v dalších částech? No, neříkal bych to, kdyby tam zase nebyly nějaký ty viry. A opravdu, až 8 cm z toho každého metru tvoří retroviry, které jsou už trvalou součástí našeho genomu. No a dalších asi 31 cm tvoří takzvané retroelementy, které jsou tím, a nějaké další transponovatelné elementy, které různě přeskakují na různá místa v tom genomu a které jsou těm třeba retrovirům podobné. Takže vidíme, že vlastně, když se podíváme na ten lidský genom, řekli byste, co je člověk? 1,5 cm z 1 metru, no ale přitom 39 cm jsou nějaký viry a virům podobný kousičky. V podstatě by se dalo říct, že člověk je takový obrovský virus. No a kde se teda tady ty potvory berou? Kde se tady vzali? Jako, a jak vlastně vůbec vznikají, že vlastně nakonec jsou hlavní složkou všeho živého? No, viry se vyvíjí stále a vznikají stále nové. To už určitě dokážete povědět na základě toho, co jsem říkal. Vys třeba nové varianty téhož viru chřipky. No jo, a tam jde o rekombinaci nějakých těch kousíčků s jiným, případně nějaký kousíčky odněkud třeba z lidského genomu a nějaký mutace. Jasně. Nebo takhle ale může vzniknout nový virus. Dejme tomu HIV, tak ten vznikl z opičího simian immunodeficiency viru, z, já nevím, tak 70 až 120 let zpátky, někde v Africe. A jak vznikl? Zase ten virus má podobně nějaké takové výběžky na povrchu, za kterým se připevňuje na ty lidské buňky, tentokrát buňky imunitního systému. No a jedna taková jednoduchá mutace vedla k tomu, že ty receptory na tom, nebo ty výběžky na tom virovém povrchu získaly schopnost proniknout i do buněk lidských. No a jelikož lidé v Africe zpracovávali nějakým způsobem to opičí maso a neupravovali ho tepelně, tak mohlo dojít k přenosu tohohle viru. A ten se pak nejenom zúčastnil krevního oběhu, ale prostoupil do lidských buněk a nyní s tím máme problémy. No a nebo nový virus z téže čeledi, jak jsme si ukazovali u toho rostlinného nanoviru a zvířecího kaliciviru. Tak kde se tady teda vzali? Tady je to opravdu, kde v tom stromu života bychom ty viry měli umístit. Tady někde na začátku byl nějaký prapředek virů, nebo vznikly různě tady v různých částech toho stromu.
Já jsem řekl už v úvodu, že to bude takové letmé nakousnutí jenom toho, protože jsou tři různé teorie, které, že buď viry teda jsou předchůdci buněk, nebo jsou třeba jejich jednodušší potomci, a nebo že to jsou třeba potomci těch takových těch skákacích potvůrek, který zaplňují náš genom. No a jak se říká, na každém šprochu pravdy je trochu, tak v podstatě vždycky najdeme virus, který některé z téhle těch tří hypotéz vyhovuje. A zcela určitě nevznikly to, co vidíme, celý ten virový svět, zcela určitě nevznikl z jednoho předka a zcela určitě už byly nějaké viry tady na začátku. No, ale jak jsem říkal, to by bylo na celou další přednášku. A teď se pojďme zkusit teda podívat a využít ty znalosti, ty vědomosti, které jsem se snažil předat, aby jsme zhodnotili, jestli ten COVID, respektive ten koronavirus, který způsobuje onemocnění COVID, a jestli teda mohl vzniknout v laboratoři nebo ne. Proč se tomu věnuju? No, protože teďka je to populární, všichni řeší, že ten virus byl vynalezen nějakým šíleným vědcem, protože se prý nepodobá žádnému přírodnímu izolátu koronaviru. Váže se na speciální receptor a to prostě nemohl získat od toho příbuznýho netopířího viru, který mu je nejvíc podobný. No tak jak ho sakra získal? Nebo že zase jeho povrchový protein je zmutovaný a že tam má nějaké místo pro štěpící, které prostě štěpí furin a to ostatní koronaviry nemají. Jak to tam to místo vzniklo? Muselo být geneticky zinženýrováno nějakým genetickým inženýrem. Nebo dokonce, že obsahuje sekvenci z viru HIV. Jak se tam dostala? No to tam musel někdo vložit přece. Vy nechcete tvrdit, že to tak jenom tam se... Nebo jo? No a dokonce, že začátek jeho dědičné informace, jakýsi velín, se výrazně odlišuje od zbytku nebo od začátku jiných koronavirů a tím pádem prostě byl připraven genetickou manipulací. Tak se na to podívejme ve světle toho, co jsem říkal před chvíli. Nepodobá se žádnému přírodnímu koronaviru? Koukněme. Nakreslíme si filogenetický stromek, což je v podstatě se dělá tak, že se porovnají všechny ty sekvence, dají se pod sebou, tam, kde se písmenka zhodují, tam se odfajfkuje zhoda, tam, kde se nezhodují, tam se započtou mínusové body. No a to, co z toho vyleze, je nějaký opravdu doslova stromeček, který určuje, jak jsou ty viry příbuzné. No a tady vidíte velkou skupinu pěti různých izolátů z Wuhanu, toho koronaviru. No a tady ten virus, který je jim nejpříbuznější, a to poměrně hodně, je netopíří koronavirus RATG13. Takže, že by se nepodobal, koukněme na tu sekvenci, jak ta podobnost vypadá. Tady zase na té ose Y, tak tam je vynesená procentuální podobnost. Jak moc se ta sekvence v daném místě, které je vyneseno na ose X, podobá tomu viru. Jo, ten virus má asi 30 000 písmenek plus minus, který jsou takhle pozice od 0 až tady nebo od 1 do 30 000. A v každé té pozici se podobá tomu netopířímu viru s určitou pravděpodobností. Vidíte, že pro ten netopíří RATG13 je ta podobnost relativně hodně vysoká. Takže říkat, že se nepodobá žádnému přírodnímu koronaviru, je v podstatě nesmysl, protože se podobá, a to docela dost, ta podobnost celkový sekvence činí 96,2% těch písmenek a to už je, si myslím, sakra hodně. No jo, dobře, tak se podobá. No jo, ale nemohl od něj získat ten speciální receptor, nebo spíš nemohl získat schopnost vázat se na ten ACE2 buněk, což je určitý enzym, který mají buňku na povrchu a na který se právě váže jeden ten výběžek toho viru a prostřednictvím něj ta buňka potom ten virus polkne v podstatě jakoby dovnitř a ten virus se dostane do buňky. Tohle ten netopíří virus opravdu nemá. A sice
ta sekvence příslušné části daného proteinu vykazuje nějakou podobnost s tím místem, které ten receptor váže dobře, ale experimenty v reálu prokázaly, že ta vazba je opravdu špatná. No jo, ale ten ACE2 vazební úsek je velmi podobný teďka nově objevenému koronaviru, který byl objeven v luskounech. Luskouni, pangolins, a tady máme ten lidský koronavirus COVID-2. Když se podíváte, a pod ním je hnedka další druhý řádek netopíří RATG. A tady je kousek té sekvence z bílkoviny, která právě zobrazuje ten receptor, který váže ten ACE2 na povrchu buněk. Tak vidíte, že dejme tomu do půlky, je to velmi podobné, ale tady opravdu mezi prvním a druhým řádkem, tedy tím naším koronavirem a netopířím koronavirem, ke kterému je nejpříbuznější, tak tam ta sekvence je hodně odlišná. Nebo respektive je hodně odlišná v těch místech v rámečku a ty jsou právě klíčové pro tu vazbu. No jo, ale hnedka na třetím řádku je ta sekvence téhož receptoru koronaviru z luskounu a tam vidíte, že už ty správné aminokyseliny jsou. No a my jsme si říkali předtím, že ty viry nejenom, že je to tak, že ten virus musí vycházet vždycky z toho jednoho viru. Že ty jejich části se různě kombinují. Kousíček z jednoho viru, kousíček z druhého viru. Když se dostanou sami do buněk, do jedné buňky, tak tam může dojít k rekombinaci a skutečně dochází. To jsou prostě stovky a tisíce případů, které lze zdokumentovat na úplně kompletně jiných virech. Tak proč by to nemohl dovést, proč by to nemohl udělat i koronavirus? Prostě si ten kousek mohl vypůjčit od nějakého toho viru z luskouna. Další výhradou bylo, že ten protein, o kterém jsme teďka mluvili, tak má štěpné místo pro furin. A ty ostatní koronaviry nemají. A nemá ho ani ten prostě virus z toho luskouna, takže prostě je to jasný. Někdo tam to místo prostě musel geneticky nainženýrovat. Nebo ne? Jak to vypadá? Když se podíváme na to inkriminované místo, zase sledy písmenek nebo podobnosti v aminokyselinách, tak vidíme, tady je to inkriminované místo, které způsobuje, že to štěpí potom ten furin a tím pádem se ten koronavirus dostane do buněk, do kterých by se normálně nedostal. No ale vidíme, že podobné místo je i v MERSu, který vznikl o pár let, který způsoboval problémy o několik let dříve. No jo, tak třeba to i v tom MERSu nainženýrovali, ne? Nebo, ale zase ilustruje teda možnost vzniku podobné sekvence. Jo, ten MERS je totiž potom v tom místě daleko odlišnější, takže by si člověk mohl říct, no jo, ono se to mohlo nakombinovat, ale ne z toho MERSu. Tak odkud se to tam vzalo? No když si vzpomenete na to, co jsem říkal o chřipce a o tom furinovém štěpném místě, které tam vznikaly, pro které jsem uváděl tuto šílenou tabulku, kde prostě v podstatě náhodou, chybou polymerázy, nebo rekombinací dvou podobných virů, nebo dokonce rekombinací z DNA toho kuřete, ve kterém se to množilo, tak tam vzniklo to furinové štěpné místo. A vzniklo naprosto přirozeně, už v roce 1994, to je 26 let, tak možná bude pravděpodobnější, že i u toho nového koronaviru to mohlo vzniknout přirozeně, než že by před 26 letama někdo do drůbežích virů nastrkával ty furinové místa, aby teda ty farmáře odrovnali.
No dobře, ale furt tam jsou nějaký divnosti. Přece mi nechcete říct, že prostě ten virus může jen tak obsahovat sekvenci z HIV. To přece ne. Prostě teď, jako jasně, tam to chápu, rekombinace nějaký, smutuje to. Dobře, to jsem ochotnej připustit, ale jak tam může obsahovat sekvenci z jiného viru? No vtip je v tom, že se jedná o v podstatě krátké sekvence. Tady je jedna z těch sekvencí, o které se tvrdí, že tam byla vložená. No a když se podíváte do databází, ve kterých máme uloženy všechny genomy, co zatím jsme přečetli, tak zjistíte, že naprosto stejná sekvence je i v bakteriích. Nebo v rostlinách. A nebo dokonce v člověku. Naprosto tahle přesně stejná sekvence. Jak se tam dostala? To tam taky někdo geneticky zinženýroval? No a nejenom tahle konkrétní sekvence. On je vtip v tom, že takové krátké sekvence mají v podstatě docela velkou pravděpodobnost, že je najdete téměř kdekoliv. Takže třeba i ve chřipce, v chřipkovém viru, najdete tuhle už poměrně delší sekvenci, která je z viru HIV. Až na tady to červený téčko je naprosto shodná se sekvencí viru HIV. Jak se tam dostal? Nebo ve fágu, který napadá pseudomonas, tak opět 28 písmenek z HIV, který je až na jedno písmenko shodný s tím virem HIV a přitom je to v nějakém bakteriofágu. Jak se to tam dostalo? Možná někoho z vás napadla ta rekombinace, ale v tomto případě to patrně nebude ta správná odpověď, protože tyhle ty sekvence jsou docela krátké a kromě rekombinací, které mezi jednotlivými i nepříbuznými viry samozřejmě probíhají, tak se tam může dostat v podstatě tím, může tam vzniknout v podstatě náhodou. No a jestli chcete, můžete si dokonce sami zkusit zadat třeba nějakou krátkou sekvenci, kterou si vymyslíte. Ze 4 písmenek A, G, T, C. Zkuste si, klikněte tady na tuhle adresu, klikněte na Nucleotid Blast a tam zadejte do toho formuláře nějakou 15, 20, 25, 25 různých písmenek, které si vymyslíte. A uvidíte, že to, co vám vypadne, bude nejenom jeden druh, aspoň teda ve velké většině případů, ale bude to řada různých druhů a třeba z úplně jiných oblastí stromu života. Rostliny, živočichové, bakterie, houby. No a co teďka ten začátek té virové dědičné informace? O tom se říkalo, že je to jakýsi velín a opravdu ten začátek zrovna přesně tady právě ty koronaviry potřebují, aby se dobře namnožily v té buňce. Jo? Jak říká doktorka Peková, žádný jiný virus v přírodě, jehož sekvence jsou v databázích, takovou sekvenci nemá. Netopíří koronavirus se v tomhletom, v téhleté velínové sekvenci liší o 27 rozdílů, SARS o 11 rozdílů a to je strašně moc. Tak jsem se na to koukal a kouknul jsem se, jestli teda ten nějaký podobný virus v přírodě je. Samozřejmě nejpodobnější je tomu ten netopíří RATG13, o kterém už jsme mluvili, takže jsem si vzal jeho velínskou sekvenci, začátek genomu pro odborníky 5UTR, no a pak sekvenci toho koronaviru, no a písmenka asi nebudete úplně přesně vidět, ale barevně jsou tady i vyznačeny místa, kde se těch 256 písmenek celé té velínské sekvence liší. Je to jenom v 6 případech. V 6 případech se liší. Ne v 27, ne v 11, ale v 6. To už zas tak moc není. A navíc studie, která zkoumala 30 000 a něco sekvencí získaných z toho nového koronaviru, protože dosud jsme získali skoro asi 40 000 těch sekvencí, tak ta studie, která zkoumala 30 000 z nich, tak zkoumala i variabilitu, neboli proměnlivost
těch jednotlivých sekvencí mezi sebou v rámci toho koronaviru. Chcete-li, jak moc jsou tady ty barevné čárky, když tam dám samý ty koronavirové sekvence. No a zjistili, že jenom v podstatě jedna změna je tam velmi výrazná, která má frekvenci vyšší než 10% vzhledem k tomu původnímu koronaviru. Jo? Úplně tomu základnímu typovému prvnímu kmeni, který byl ve Wuhanu izolován. Takže tam je změna jednoho písmenka, konkrétně C na T, a to se mění v 71% případů. Nebo chcete-li 29% případů T na C, když bychom to brali logičtěji. No a experimentální vazba proteinů, který je důležitý pro to, který se váže na tu velínskou sekvenci a který je důležitý na to, aby se ten koronavirus správně namnožil, tak experimentální vazba na všechny varianty, které byly v této velínské sekvenci u koronaviru zjištěno, tak nezjistila žádné rozdíly ve vazbě. To znamená, ano, jsou tam rozdíly, jsou tam, je to proměnlivé, je to možná proměnlivější než u jiných koronavirů, ale nemá to žádný vliv na to, jak ta velínská sekvence funguje, jak ta velínská sekvence umožňuje namnožení toho viru. No, takže když se podíváme na všechny ty nejčastěji zmiňované důvody, tak jsme vlastně zjistili, že se podobá nějakému izolátu přírodního viru, který se nepodobá se úplně v celé jeho části, ale v té části, kde se nepodobá, tak tam má velkou podobnost zase k tomu koronaviru z luskounu. A rekombinací, jak jste viděli už předtím, ty viry velmi snadno vznikají běžně v přírodě, každý den. Jestli tu část virového výběžku, která se váže na povrchu buňky, nemohl získat od toho nejpodobnějšího koronaviru? No, nemohl. No, ale mohli ji získat od jiného viru, konkrétně z toho luskouna. A to štěpné místo pro ten furin, vždyť to se normálně u těch chřipkových virů, jsme viděli, že se to běžně vytváří. A nejenom u těch chřipkových virů. Ty chřipkové viry byly samozřejmě jako jeden z příkladů těch virů, kterým takhle podobným způsobem vytváří to furinové štěpné místo, tak těch je víc. No, zjistili jsme, že ano, obsahuje sekvenci z HIV, ale není to zas až tak horký, protože podobnou sekvenci může obsahovat v podstatě téměř cokoliv, protože je dostatečně krátká. No a co se týká té začáteční informace toho velína, tak tam ta proměnlivost není tak velká, jak se zmiňuje. A experimenty neprokázaly žádnou škodu těch virů, který to mají, těch virů, který mají trošku něco změněného. Takže já samozřejmě nemůžu tvrdit stoprocentně, že to vzniklo přírodně, nebo naopak, že to nemůžu stoprocentně nikdy vyloučit, že to nějaký šílený vědec nevyrobil. Ale nechávám už na vašem rozhodnutí a na vašem zvážení, abyste teda zjistili, jak moc jsou tady tyhle ty argumenty platné a jak moc by se měly brát z rezervu. Kde se tedy tady ty viry berou? Jak jsem říkal na začátku, virus je jednoduchý balíček genetické informace, která je nějak zabalená úhledně, aby se buňce líbila. A kromě toho, že umí třeba vytvořit i ty krásné tulipány, tak se samozřejmě množí a způsobují nám nějaký problémy, aspoň některý z nich. A nejenom, že se množí a rekombinují mezi sebou, ale dokonce nám nějaké geny kradou a pašují a můžou gen, co ukradli, někde jinde vpašovat do jiného organismu a tím způsobem vlastně se podílejí na zvyšování rozmanitosti života a vlastně jsou to takový genetičtí inženýři. A dokonce
Řada virů je součástí naší osobnosti, nebo chcete-li genomu. No a to jsem se vůbec ještě nedostal k tomu, že třeba u velkých virů se uvažuje, že vytvořili jádro eukaryotické buňky, anebo to, že i viry mohou mít svůj vlastní virus. No tak z tohohle přehledu je snad vidět, že viry jsou úžasný, že dokážou plno věcí, ovlivňují celý život na Zemi, ale co se týče toho koronaviru, tak tam bych si jeho umělým stvořením zas až tak jistý nebyl, protože to by možná bylo podceňování těch virů, jak jsme viděli. A prostě dokud se nějaký ten příslušný Číňan nepřizná, že to vytvořil, tak to prostě nejde z té dědiční informace viru zjistit. A navíc to vypadá, že ten virus mohl klidně vzniknout úplně přirozeně. Protože viry tak v přírodě vznikají, vznikaly a vznikat budou. Děkuji za pozornost a ať na vás ty malý potvory nejdou.